Standovi jste v dnešním zápase porazili Olomouc po prodloužení 4-3, jak byste utkání zhodnotil? Tak my jsme s nimi vždycky hráli s Olomoucí vyrovnané zápasy, vždycky to bylo vogol, nebo oni jsou nepříjemný soupeř, ale my jsme do toho zápasu nestoupili, ani jsme ho neodehráli, bych řekl dobře. Nehráli jsme naši nejlepší hru a pouštili jsme do šancí, tam nás několikrát zachránila Rybka. A můžeme být rádi, že to dopadlo takhle, protože my tam měli plno tutovek a potom bylo vyvrcholení to, že jsme dostali toho vyrovnávajícího góla, oni si to možná zasloužili tím tlakem, který si na nás vytvořili, ale zaplať pánbůh za dva body a že máme tu šestku jasnou. No, a teď se musíme porvat o to, aby jsme byli v té čtyřce aspoň. A co se vám právě honilo hlavou, když jste dostali ten vyrovnávací gól vteřinu před koncem? Asi nic, no, takový zklamání to bylo, protože pár vteřin, že když dostanete takhle v poslední vteřině, tak je to zklamání, no, ale museli jsme bojovat dál, aby jsme brali aspoň ten bonusový bod v tom prodloužení. Vy jste Olomouc porazili po 10. v řadě, čím to, že se vám na tohle soupeře tak daří? To bych úplně neřekl, že daří, jakože že jsme vyhráli, ale říkám, že ty zápasy jsou všechny vyrovnaný a rozhoduje tam jeden gól nebo dva, je to všechno hrozně vyrovnané s tou Olomoucí, oni bojujou a neřekl bych, že se nám na ně úplně daří, protože je to nepříjemný soupeř. A ty už si to řekl, vy máte jisté místo mezi těmi elitními šesti týmy, takže jistotu čtvrtfinále, bude ten závěr té základní části z vaší strany v takové větší pohodě dohrávaný? Lepší je na to nemyslet a bojovat pořád naplno, ono se pak to nějak vyvrbí a dostaneme nějakého soupeře, ale že bychom se nějak uspokojili, to snad ne, že budeme makat pořád naplno. A teď vás čeká těžký zápas na ledě Třince, s čím tam pojedete? S Třincem, no to jsou těžký zápasy v Třince, ale pojedeme tam určitě hrát svoji hru a pojedeme tam samozřejmě bodovat, že jo, jedeme tam s tím, aby jsme získali body a ty zápasy jsou taky všechno, je to vyrovnané, takže si myslím, že tam můžeme udělat úspěch. Tak jo, Stando, díky, ať se v Třinci daří. Jo, děkuju.